Dámy a pánové, přeji vám pěkné středeční dopoledne a vítám vás všechny na tiskové konferenci rektora Univerzity Karlovy v Praze. Dovolte mi na začátek, abych mezi námi přivítal pana vicepremiéra, pana doktora Pavla Bělobrádka, stejně tak pana rektora, profesora Tomáše Zimu. Dobré dopoledne. A pana rektora pro vědu, pana docenta Konvalinku. Jsme rádi, že jste si našli dnes čas a cestu do Karolína. Velmi nás to těší. A na začátek bych poprosil o úvodní slovo pana vicepremiéra. Pane vicepremiére. Dobrý den, dámy a pánové. Máme popeleční středu, přísný půst, přesto doufám, že tato tisková konference bude velmi výživná. Každopádně já se brzy budu muset vzdálit, protože, jak asi víte, dnes je poměrně zajímavé hlasování v poslanecké sněmovně. Nicméně jsem velmi rád, že tady můžu být, že jsem dostal pozvání od vedení Karlovy univerzity, protože je to nejvýznamnější, největší univerzita a s obrovským vědeckým výkonem v České republice. Je to přece jenom instituce, která má nejenom tradici, ale má i přítomnost a i budoucnost. Takže to já myslím, že je velmi podstatné říci a ta prestiž je nikoli jenom dána historií, ale i tím, jak se na Karlově univerzitě pracuje. Dovolte mi několik obecných tezí. Já se domnívám, že v České republice je nutno mnohé ještě změnit v rámci vědy a výzkumu, proto se o to snažíme. Ta záležitost je poměrně komplikovaná. Konečně my se v mnoha směrech snažíme vycházet ze závěru mezinárodního auditu české vědy, který proběhl vlastně až do roku 2011, kde je systému vyčítána roztříštěnost. Je tady velká snaha pro to, aby byla daleko větší koordinace, abychom mohli efektivněji využít prostředky, které Česká republika vykládá nebo vynakládá do prostředí vědy a výzkumu. To jedním z těchto výsledků této naší snahy je to, že je opět po mnoha letech místopředseda vlády pro vědu, výzkum a inovace a naším záměrem bylo udělat centrální autoritu, která bude koordinovat a v některých případech i řídit celý systém. To ovšem sebou přináší samozřejmě mnoho kontroverzí, jelikož ten systém je nějak dán a vyvíjel se poměrně dlouhou dobu. Nicméně my nepřicházíme s revolučními řešeními, ale snažíme se postupně dotahovat a diskutovat se systémem, jak by to mělo vypadat. Proto i návrh věcného zákona nového o vědě a výzkumu, o podpoře vědy, výzkumu a inovací, s tím, že pro nás je zásadní, že ta možnost volby vzniku nějakého centrálního úřadu nebo ministerstva nakonec směřovala v našem případě k rozhodnutí, že půjdeme s návrhem vzniku nového ministerstva, který by měl umožnit to, aby po další diskuzi, v dalším volebním období a možná i v tom následujícím, aby ten cílový vstav podle mého názoru, který myslím reflektuje ne celý systém, ale velká část těch hráčů, kteří v systému jsou, aby tady vzniklo velké silné ministerstvo vědy a vysokých škol. Tedy, aby nemuseli vysoké školy běhat na ministerstvo školství kvůli věcem, které se týkají pedagogických věcí a na radu vlády pro výzkum vývoj a inovace, co se týká jejich rozpočtu zase na vědu. To je samozřejmě poměrně velká změna a to potřebuje čas a potřebuje to určitou diskusi. To, co také chceme, aby bylo daleko více posíleno institucionální financování výzkumných organizací, to vidíme jako otázku nejenom určité stability a predikce dopředu, ale je to i otázka přípravy na léta 2020 až 2023, kdy budou končit peníze z evropských fondů. Přece jenom teď nás čeká obrovské množství peněz, které budou připraveny a ty budou zase nějakým způsobem saturovat celý systém, ale nikdo nevíme, jak to bude vypadat v tom dalším plánovacím období, jaké ty částky budou a co všechno z nich bude možné dělat. Takže i pro nás je to výzva, aby ty peníze ze současných operačních programů byly využity
vlastně jako příprava na to, na tu budoucnost. Zároveň chceme připravovat systém na to, že ty roky potom budou podstatně hladovější a ten celkový objem peněz, který je někde kolem 78 miliard korun, přičemž státní rozpočet počítá s nějakými 28 miliardami zhruba, pak tam jsou peníze z evropských fondů a peníze z privátního sektoru, tak to všechno jsou částky, které je potřeba skutečně s rozvahou používat. Pro nás je podstatné také to, že bychom chtěli dodat systému stabilitu dlouhodobostí, takže to se týká i hodnocení. Hodnocení výsledků, pracujete, něco uděláte, dostanete za to peníze. To je samozřejmě obrovský motivační prvek a taky prvek, který zásadně může ovlivnit celý systém. Pro nás je jaksi prioritou, aby hodnocení, tento nástroj byl dlouhodobější, aby se hodnocení provádělo v delším časovém horizontu, tak, aby vlastně i jednotlivé výzkumné organizace nebyly v tomhle směru jaksi pod každoročním tlakem a každoročně měnit metodiku a podobně si myslíme, že není správné. Na závěr mi dovolte říct, že já jsem přesvědčen, že peníze, které jdou z veřejných prostředků do české vědy, nejsou spotřebou, ale především jsou investicí. A jsou investicí nejenom v aplikovaném výzkumu, ale v tom základním. Je jasné, že musíme najít nějaký poměr mezi základním a aplikovaným výzkumem. Na druhou stranu už je mnoho případů a oborů, kde už se stírá vlastně to, co aplikovaný a základní výzkum je. A důležité není, co je základní a aplikovaný, ale jestli je kvalitní nebo není kvalitní. A to, co nás určitě čeká, je i otázka excelence, o které se dlouho hovoří a kde budeme hledat nástroje, které umožní ty špičkové odměnit více než ti, kteří jsou průměrní či podprůměrní. Dá se říct, že velmi důležitým dokumentem, který sekce úřadu vlády připravila, je národní politika, kterou teď budeme posílat na vládu, a druhým je v podstatě analýza. A tu analýzu jsme dělali ve vlastní režii poprvé. Myslím si, že je velmi kvalitně připravená. I Rada vlády pro výzkum, vývoj a inovace ocenila její kvalitu, čehož si velmi vážím. A v neposlední řadě pro nás bude důležité vycházet v podstatě i z těchto záměrů, aby to byla věc koncepční, dlouhodobá a trvale udržitelná i finančně. Závěrem tedy mohu konstatovat, že je mi ctí, že tady dnes mohu být. Chci říct, že v mnohém může být Univerzita Karlova určitě vzorem pro ostatní typy výzkumných organizací. Je pravdou, že také má mimořádné postavení, které je dáno i historií, ale zopakuji, že tradice nestačí, je potřeba se dívat na to, jak to funguje dnes a především do budoucnosti, a to mi u Univerzity Karlovy určitě nechybí. Děkuji za pozornost. Děkuji panu vicepremiérovi a nyní poprosím o slovo rektora pana profesora Tomáše Zimu. Vážený pane vicepremiére, kolegyně a kolegové, dámy a pánové, srdečně vás vítám v těchto krásných prostorách k tématu věda na Univerzitě Karlově. Věda a vzdělání spolu úzce souvisí a samozřejmě i spolu s třetí rolí, a to je komunikace o tom s veřejností, a toho jsme svědky právě dnes. Pan místopředseda zde hovořil o připravovaném novém zákonu o vědě. My jsme, a chtěl bych ocenit, bych řekl, velmi těsnou komunikaci s panem místopředsedou na tyto otázky, kdy samozřejmě některé připomínky naše byly vypořádány, o některých budeme diskutovat a samozřejmě jsme zvědaví a chceme se podílet a máme ten příslib na té vlastní tvorbě toho znění, které může v některých věcech jaksi nastavit tu vědu do budoucna v tom prostoru nejen v Čechách, ale i ve srovnání se světem. Pokud se budeme dívat na tu vědu na Univerzitě Karlově, tak má samozřejmě, je třeba se podívat na ty údaje, které jsou. My používáme ty údaje, které ukazují to hodnocení, které je, a dali jsme si, to pořadí těch institucí, které je za nějakou historickou dobu, a vidíte, že se tam pohybují tradičně vysoké školy a akademie věd. To, co nás těší, že vlastně pořád
těmi hlavními institucemi v oblasti matematiky, fyziky, astrofyziky, přírodních věd, je Matematicko-fyzikální fakulta a Přírodovědecká fakulta naší univerzity, ale také i fakulta první lékařská. A v oblasti humanitních věd je tam vlastně jediná instituce relativně čerstvě v té první desítce, a to je Filozofická fakulta naší univerzity, protože velmi často se hovoří o technickém vzdělávání a dalších věcech, ale myslím si, že pro to dění, které se odehrává v posledních letech a intenzivně v posledních měsících, je právě třeba i diskutovat ty otázky s kolegy ze společenských věd. Ten další obrázek ukazuje body a trendy, které ukazují, že většina těch institucí stoupá, zvyšuje svůj výkon, někdy rychleji, někdy méně rychleji. A pokud se podíváme na ten určitý koláč těch top institucí, tak zde vidíme, že významnou roli v té vědní politice hrají vysoké školy, ať je to České vysoké učení technické, Masarykova univerzita, Univerzita Palackého a samozřejmě Akademie věd. A když se udělá ten celkový koláč, tak zhruba třetina je Univerzita Karlova, třetina Akademie věd a třetina ostatní instituce, kde tedy zejména jsou to vysoké školy. To, co se týká těmi nejvýkonnějšími institucemi, už jsem zde hovořil, řada dalších fakult na naší univerzitě, ať jsou to další lékařské fakulty, fakulta sociálních věd a jiné, v poslední době velmi jaksi zvyšují svůj výkon a zejména to, co sledujeme, je výkon z hlediska kvality. My máme připraven a rozjíždíme nový systém hodnocení, kdy spolupracujeme s zahraničními univerzitami, zejména univerzitou v Heidelbergu, v Lovani, v Leidenu, pro určité zejména posouzení peer review těch vybraných publikací, aby jsme věděli, jakým směrem se orientovat. O té excelenci zde byla řeč a to, co se povedlo v poslední době, jsou tři ERC granty, které doputovaly na Univerzitu Karlovu v různých vědních disciplínách. Zde je to kolegy Matějky z CERGE, společného pracoviště s Akademií věd, který je vlastně vůbec první v těch společensko-vědních a humanitních oborech. Dále je to nový grant z katedry organické chemie pana doktora Bojdise a třetí už zmiňovaná jedna z nejúspěšnějších vlastně. Z nejúspěšnějších vědkyní u nás je paní profesorka Rojtová, která pokračuje ve velmi úspěšném výzkumu na katedře organické chemie. Je také třeba ale se věnovat těm otázkám, které často hýbají vědeckou komunitou i médii, tak já jsem si připravil pro vás pan informací o těch predátorských časopisech, o které se často píše a málo kdy se ví přesně, co to je. Tak je to obecně časopis, který zneužívá buď svého jména, je to většinou časopisy na open access a vznikají primárně jaksi z hlediska zisku a nikoli tedy podpory té vědecké komunity. My jsme si dělali analýzu a můžu vám říct, že pro nás to doopravdy problém není a ty čísla vám následně ukážu. Ty znaky ještě bych rád zmínil, tak většinou tam neprobíhá žádné recenzní řízení. Pokud nějaké recenzní řízení probíhá, tak je to velmi řízení iluzorní. Publikovat tam může de facto kdokoliv, jakkoliv, to znamená, když si vyberete ten časopis, tak to tam můžete odeslat a máte 95%, že váš článek vyjde, takže nechci vás nabádat, novinářky a novináři, můžete odeslat do vědeckého časopisu článek a pokud bude alespoň trošku vypadat podle názvu a instituce, tak vám ho otisknou a můžete mít publikaci ve vědní disciplině, která se vám bude líbit. To už říká o tom, že většinou ty poznatky tam nejsou. Jsou ty věci velmi agresivní. Můžu vám říci, že mě v průměru za týden přijde
mezi 5 až 15 žádostmi, abych napsal článek do časopisu, který má někdy i velmi zajímavý a atraktivní název. Také jsou různé konference, kde vás zvou, že jste prostě invited speaker a můžete přednášet na téma. Zneužívají často ty názvy, jsou podobné, s malými změnami těch institucí nebo kongresů, konferencí, časopisů, které jsou velmi, velmi známé. Pan knihovník, americký knihovník Jeffrey Beal vytvořil seznam, takzvaný Bealův seznam potenciálních nebo možných predátorských časopisů, které jaksi mají toto určité riziko. Ten seznam není žádné dogma, není to žádný zákon. My samozřejmě na Univerzitě Karlově jsme všechny pracovníky seznámili. S tímto seznamem je k dispozici na našich webovských stránkách, může se tam každý na to podívat. A také na naše pozvání k naší knihovny by tady měl mít Jeffrey Beal přednášku a seminář v květnu nebo v červnu tohoto roku, právě aby jsme o těchto věcech komunikovali, diskutovali, bych řekl, na té otevřené platformě. Jinak my jsme se dívali, protože různý novináři uvádějí, že je to na Univerzitě Karlově 40 milionů korun ročně a prostě stovky a stovky. A já si to počítám, kdyby to byla pravda, tak by ten rozpočet 70 miliard nám nestačil, kdyby ten podíl, který takzvaně z toho získáváme, jsme dostávali. Když jsme se na to dívali, tak vidíte, jedná se o počet asi 66 výsledků. Z nich, když se pak na ně podíváte doopravdy, tak zjistíte, že ty mají nějaké znaky. A když se na většinu z nich podíváte, tak my už to máme zanalyzováno, že zhruba 80% z nich není predátorský. A že ještě z těch 66 se ve finále může jednat mezi 15-20 záznamy. A když se podíváme na ten celek, tak je to 0,6 promile. A samozřejmě ty, u kterých to zjistíme, tak ty vyřazujeme, takže je to zanedbatelná věc, tak tady, aby byly určité pravdivé informace. No a na závěr bych chtěl ukázat to, co je to nové, nebo o čem bude hovořit pan prorektor Konvalinka. My jsme připravili ucelený program vědy a vzdělávání na Univerzitě Karlově, který se týká stávajících aktivit, které budeme rozvíjet, a aktivit nových, které jsme připravili, které zahrnují tu plejádu od studentů magisterských studií až po špičkové excelentní vědce. A to je to nové a hlavně ta komplexnost toho programu je unikátní. A já bych předal slovo panu prorektorovi Konvalinkovi, který by vás s tímto seznámil. Děkuji moc. Můžete tam dostat svůj prezentaci, prosím. Já děkuji moc za slovo, dámy a pánové, taky vás vítám. Já jsem dneska, když je to poprvé čistě nesnídal a pijí tu čerstvou pramnitou vodu a si to dneska zůstanu po bouřivém mozku včera večer. Já bych rád navázal na to, co říkal pan rektor. My máme hodnocení podle metodiky rady vlády, jejímž jsem hodným členem a pan místopředseda vlády je předsedou. Většina vědeckých institucí v naší zemi se omezí na to, že ty prostředky, které dostává z rady vlády, z ministerstva školství nebo přímo z ministerstva financí, tak rozděluje podle toho, jak ty jednotlivé součásti těch institucí, fakulty nebo ústavy akademie věd, jak byly úspěšné v tom hodnocení. My na Univerzitě Karlově to děláme jinak a v této politice hodláme pokračovat a ještě ji posílit, protože máme svou vlastní vědní politiku založenou na prioritách, která Univerzita Karlova má. To je velmi podstatné. Čili máme celou řadu vědeckých programů, podle kterých rozdělujeme finanční prostředky získané na vědu. Ty programy se řídí následujícími prioritami a uvidíme, jestli se mi podaří. Mám je ukázat. Ta hlavní myšlenka, že podporujeme nejenom vědeckou výkonnost, o které mluvil pan rektor, podporujeme excelenci, které se také zmiňoval. Chceme, aby Karlova univerzita byla skutečně tak dobrá, jak si zaslouží, díky své historii a díky mimořádným tradicím vědecké práce zahající do 14. století, které to má. Čili podpora excelenci je velmi důležitou myšlenkou, kterou naše programy podporují. Hlavní myšlenky těchto programů jsou následující.
Ten systém je vnitřní propojení. Chceme vytvořit komplexní systém, zabírající od studentů magisterských a postgraduálních programů až po doktorských programů, přesně řečeno, přes zakládání nových laboratoří, po vynikající už etablované týmy, kterým chceme umožnit dlouhodobou stabilitu, která nebude záviset na jejich úspěšnosti v grantových soutěžích každý rok, až po ty nejlepší, vynikající vědecké osobnosti, kterým se univerzita právem klubí, kterým chceme vytvořit mimořádně podmínky pro jejich práci. To jsou ty hlavní principy a jak chceme naplňovat, už ukazoval pan rektor a já vám tady předvádím jednotlivé ty programy a u některých se zmíním v několika malou minutách trochu podrobně. Rád bych řekl, že Univerzita Karlova získává na vědeckou práci jako institucionální podporu asi 1,4 miliardy korun ročně, velmi zhruba. A tyto prostředky rozdělili do programu, které tady vidíte. Navíc dostává Univerzita školství ještě zvláštní podporu pro specifický vysokoškolský výzkum, která je určena pro vědeckou práci studentů doktorského studia a pregraduálních studentů. Ten program komplexní je rozdělen pro právě podporu těchto vědecké práce studentů, která je specifická pro univerzity, máme vlastní letovou agenturu, která je podporuje. Dále máme nový program, který tady zahajujeme na vytvoření nových laboratoří, nových vědeckých skupin, nově příchozích nebo vynikajících našich vědeckých pracovníků, ten program se jmenuje Primus, protože chceme ukázat, že máme tady vynikající nové lidi, kterým umožníme start vědecké kariéry. Máme program Progress, který financuje většinu vědecké práce, to asi 80% rozpočtu na vědu, který máme, a který je to základní institucionální financování vědy. Máme program UNCE pro etablované větší týmy, které dlouhodobě podávají vynikající výkony a my chceme podpořit jak dlouhodobou stabilitu. A konečně máme nový program Domácí univerzity z Karolíny, což je program pro mimořádně vědecké osobnosti, kterými se univerzita právě pyšní, aby jim umožnila určitou svobodu a možnost vytvořit celé mimořádné dílo. Tak teď mi dovolte, abych se o některých těchto programech velmi stručně zmínil trochu podrobněji. Ten nový program, který startujeme od 1. ledna příštího roku, je program Primus. A ten adresuje podle mě nejzávažnější problém české vědy, nejenom naší univerzity, ale vůbec české vědy. To znamená možnost pro mladé vědce, aby si zakládali vlastní vědecké skupiny nebo vědecké programy. Pan rektor hovořil o IRC grantech. My jsme hrozně hrdí, že máme tady IRC granty, ale stále jich není dost. A hlavní důvod pro naši analýzy je, že není to tím, že bychom neměli dobré věci, to tím, že je velmi obtížné pro mladého vědeckého pracovníka, aby se založil vlastní laboratoř, vlastní skupinu na vědeckém pracovišti v Čechách, protože na to jsou peníze. My tady vytváříme mimořádné prostředky pro to, aby ti lidé dostali peníze s tím, že teda jsou tam velmi přísné předpoklady, budou velmi přísně hodnoceni paneli odborníků, včetně členů Mezinárodní rady naší univerzity, kterou jsme na něj založili. A bude tam spolufinancování z fakult, to znamená Univerzita Karlova přidá prostředky, které naše fakulty budou ochotně investovat do těch věcí, tak, abychom mohli zakládat nové laboratoře, nové skupiny, které po několika letech budou úspěšně žádat o granty IRC. Na tento program očekáváme, že budeme investovat asi během 90 milionů korun ročně. Další program, který navrhujeme, tady to o tohle programu si slibujeme zvýšení dynamiky vědecké práce, boj proti inbreedingu, který považujeme za vážný problém vědy v České republiky a dlouhodobě zvýšení úspěšnosti univerzity v soutěžích o zahraniční věd. Další nový program, který navrhujeme, je ten, který už jsem se zmínil, Domácí univerzita v Karlíně, který je na opačném konci spektra, o kterém dneska mluvím, čili ne pro mladé vědecké pracovníky, ale pro ty opravdu vynikající, kterými se právě mluvíme, aby měli možnost na rok vypadnout z kolotoče psaní grantů a zpráv a dostat mimořádné, velmi volné finanční prostředky, se kterými mohou udělat něco zcela ojedinělého, mohou napsat monografii, mohou odjet na rok na sabatiku, můžou pozvat vynikající odborníka, dobře ho zaplatit a pracovat s ním na nějakém projektu, můžou si koupit nějaký náročný přístroj, můžou si zaplatit tři pouzdroky, je to prostě na nich.
ta svoboda využití finančních prostředků je to, o čem se domníváme, že budeme lákavé. Tady očekáváme několik těchto programů ročně, zhruba do pěti. Program, který už na univerzitě běží, jsme na něj hrdí, funguje velmi dobře, je něco, čemu se říká univerzitní centra excelence. My z těch prostředků, které dostáváme od rady vlády, vybíráme asi 130 milionů ročně a tyto prostředky rozdělujeme přísným, velmi přísnou soutěží panelů nezávislých odborníků, kteří posuzují ty projekty, na šestileté projekty větších týmů, které dlouhodobě pracují na nějakém důležitém projektu, které vykazují vědeckou excelence. Hlavní myšlenka je stabilita financování, udržitelnost, aby ti lidé se nemuseli třást každý prosinec, jestli od 1. ledna dostanou grantách nebo nemuseli propouštět půlku svých kolegů. Je to vlastně odpovědnost univerzity za vynikající dlouhodobě funkční týmy na naší univerzitě. V tomto programu budeme dál pokračovat. Grantová agentura také už je existující program, jsme na ní hrdí. Je to naše interní grantová agentura, která rozděluje zhruba 170 milionů korun na projekty, které píší, iniciují, vymýšlejí a také vedou studenti. Což je unikátní věc, studenti se tím učí, plánují vědeckou práci, psát vědecké projekty a nést odpovědnost za vyřešení těch projektů. Toto jsou peníze, které podle našeho názoru jsou velmi dobře investovány. Zase je to přísné hodnocení panely odborníků a recenzenty. Máme asi třetinovou úspěšnost u těch projektů a tuto úspěšnost považujeme za zhruba správnou a chceme ní pokračovat. Je to velmi důležitý začátek samostatné vědecké práce našich vnitřních. Čili abych to shrnul, to, co vám tady představuji, je podle našeho názoru a podle mé zkušenosti v České republice se stala unikátní program komplexní podpory vědy na velké vědecké instituce, jako Karlova univerzita. Zahrnuje od podpory vědecké práce studentů přes podporu zakládání nových vědeckých skupin, podporu té dynamiky vědy, kterou považujeme za důležitou, podporu dlouhodobé udržitelnosti vynikajících vědeckých týmů, až pro výjimečnou podporu pro mimořádné osobnosti do naší univerzity. A my si od něj slibujeme, že upevníme svoji pozici nejenom nejvýkonnější, ale také nejlepší vědecké instituce v naší republice, protože nic jiného, než být nejlepší, nemůže být pro každou univerzitu dost dobré. Dámy a pánové, děkuji za pozornost a těším se na vaše otázky. Děkuji jednak panu rektorovi, jednak panu prorektoru Konvalinkovi. A teď, dámy a pánové, máte možnost se ptát na věci týkající se dnešního tématu. Prosím. Počkejte, prosím, na mikrofon vždycky. Děkuji, dobrý den. Tuček, Lidové noviny. Já mám otázku pro pana vicepremiéra, on teda který už právě odešel, tím, že to vyřešeno. Zkuste třeba něco k té vědě. Dobře, můžu využít vědu. U toho programu pro ty nejlepší, nebo nejšikovno, zkušené vědce do nás, jo, bla, bla, bla. Tam jsem koukal, že to je 3 až 5 lidí za rok, což je na tak velkou instituci není příliš mnoho a je to 1 milion, což je asi dobré na nějaký ten sabbatical v zahraničí, ale nevím, asi příspěvek se to velké nekoupí. Chystáte se třeba nějak ještě zvětšit, nebo jak to s tím bude dál? Tak jestli k tomuhle z tomu programu chci říct, tak je to, dejme tomu, jako cena pro ty nejúspěšnější vědce, kterých vidíte zhruba 3 až 5, počítáme s tím. Tady ani nepočítáme, že by se za to měla kupovat nějaká investice, na to jsou jiné programy, ať je to ten program Progress, investiční prostředky univerzity, jednotlivých fakult. Jedná se o to, že řada vědců trpí trošku někdy tím, že mají prostředky velmi dedikované v grantových projektech, přesně víte, kolik je režie, kolik na chemikálie, kolik můžete procestovat a podobně. A my u tohoto, nechci říkat daru, ale určité ocenění toho jednotlivce a týmu je to, že dostane 1 000 000 korun. A teď to řeknu, a může si s nimi v uvozovkách udělat to, co bude chtít, to znamená řekne, a já třeba tady chci svým postgraduálním studentům opravit tu místnost, třeba koupit nový nábytek, poslat 2 lidi někam, na co třeba nebyly grantové prostředky a podobně, takže tady to bude čistě na rozhodnutí toho
oceněného, jak s těmi prostředky naloží, může je jaksi dát do svého výzkumu, pořídit si něco, co třeba je omezeno třeba některými jinými instrumenty. Takže jsou to, bych řekl, volné, někde, jak se říká, neomašličkované peníze, samozřejmě v souladu s hospodářskými pravidly univerzity a tak dále a tak dále, v nějakém rámcovém rozdělení, ale tímto způsobem ještě... Ještě pan projektor. Dobrý, z toho jsem se osobní zkušenosti, já vedu tým asi 30 studentů a konzultů, který uskutečně velmi grantově úspěšní, vlastně máme dost peněz. Ale přesto, přesně říká pan rektor, ty peníze jsou velmi přesně dedikované. A i relativně malá částka, jako je milion korun, teď tam tě nikdo neurazím, vlastně udělá dramatický rozdíl, protože vám umožní svobodu, umožní vám poslat někoho, protože ty věci se špatně plánují, těch grantech je musí naplánované a najednou se bude mít mimořádná možnost poslat někoho naučit se něco na Stanford a vy nemáte tu šuplíček, ze kterého byste zaplatil, tato možnost bude velmi užitečná, já jsem si jist, že bude velmi vítaná a tím lidem hodně pomůže. Vím to z vlastní zkušenosti. Děkuju. Další otázky, prosím. Boburková Vesmír, já jsem se chtěla ještě k této ceně zeptat, kdy vlastně teda bude poprvé udělena, jestli už se hlásí zájemci. Tak no, co? Počítám s udělením v příštím roce a jsem řekl jednu z důležitých myšlenek, že to není grant a není to něco, které se budou lidi hlásit. Vynikající větší pracovníci budou navrhováni děkany fakult, vědeckými radami. Budou po projednání vědeckou radu fakulty, mohou navrhovat prorektoři Univerzity Karlovy a ty udělení bude udělení rektorem naší univerzity po radě projednání s mezinárodní radou naší univerzity. Čili to je velmi objektivizované, ale není to něco, o co můžete žádat, to je něco, co můžete dostat, což si myslím, že je docela zajímavý a důležitý. Tak, otázka. Hrabáková, já bych poprosila vás, pane rektore, jestli byste mohl pojmenovat nějaký grant nebo výzkum z oblasti zdravotnictví, co dělá lékařská fakulta. Tak pět lékařských fakult a další fakulty zabývající se biomedicínským výzkumem, tak jich je celá řada. Biomedicínský výzkum patří k velmi úspěšným na Univerzitě Karlově, je to podílení se na vývoji nových léků z pracoviště Akademie věd, řešení problémů od základního výzkumu v oblasti onkologie, přes výzkumy v oblasti kardiologie, neurovědní výzkum kolegů z neurologických klinik, takže tady si netroufnu říct jeden grant nebo jeden projekt, kde je celá řada a ta spolupráce v té biomedicíně od Koreji po Kalifornii s prestižními pracovišti velmi nyní intenzivně spolupracujeme s univerzitou v Lovani, kde jsme byli na podzim uzavřít vlastně memorandum o strategickém partnerství těchto dvou univerzit, a což je pro nás velmi cenné. Máme představu o podávání společných grantů v rámci Horizon 2020. Tato univerzita patří mezi top 50 univerzit světa. Když jsme u těch rankingů, tak tady ta kniha, není to žádný manuál pro mě, kdybych něco zapomněl, ale víte, že existuje Shanghai Ranking Research Universities, který dělá evaluaci univerzit a vyšlo teďka tady 500 univerzit na světě pro roky 14 a 16 a v těchto 500 jsme na 260. místě jako jediná teda instituce v České republice, takže v tom biomedicínském výzkumu, a je to jedna z těch také významných součástí vědecké činnosti na Univerzitě Karlově, si nestojíme špatně a je zde široká spolupráce s řadou vysokých škol, z pracoviště. A teď, co bych řekl úplně nové, je to BioCEF, který máme společně s Akademií věd ve Vesci, kde věříme díky těm novým technologiím, které tam jsou, jaksi ve velmi zajímavé výsledky v oblasti základního i translačního výzkumu. Včera jsme otevírali na první lékařské fakultě unikátní pracoviště preklinického zobrazování a to spektrum těch zobrazovacích metod, které tam je,
je jediné na světě, takové nikde jinde není, protože jedna z těch technologií je pouze, jsou vlastně tři ty přístroje, dvě v Německu a jedno u nás a tam ty nejsou tak vybaveni a pan projektor Konvalinka mě ještě chce doplnit. Já nechci vás moc mluvit, všechno, co říkáme, to je pravda. Člověk musí být, no je velmi obtížné vyjmenovat dva nebo tři projekty, když nevyjmenujete ostatní, že to je nefér, ale přesto si to koufnu říci, něco, co je zcela excelentního, máme vynikající kardiologický program profesora Bedinského, který prostě to nejlepší, co v té době v kardiologii je a jsme na to právě hrdí. Máme vynikající dětskou onkologii na druhé lékařské fakultě, což je zase mimořádně úspěšný vědecký program, který má přímý dopad na léčení pacientů. Máme výbornou onkologii na první lékařské fakultě, máme skvělou neurologii na lékařské fakultě v Plzni a máme vývoj léčiv a nových léčivých postupů na lékařské fakultě na Správu Metodová. Ale teď se na mě budu zhodit za člověk, která dělá taky vynikající práci, teď jsem nevěděl, ale kdyby kemerval ty majkové lodi, tak tyto knihy určitě patří. Tak, prosím, kolegyně, kolegové, přátelé, otázky. Kateřina Perknerová, Deník, dobrý den. Já bych se chtěla též zeptat na konkrétní záležitost, to znamená, čím se zabývá pan kolega z CERGE, na co dostal ten grant, v čem je tak úspěšný a taktéž čím se Filozofická fakulta zasloužila o to, že se dostala mezi tu top 10 úspěšných vědeckých institucí, v jakém oboru to bylo. A pak, jestli dovolíte otázku, která nesouvisí přímo s tématem, i když vzdáleně možná také. Pan děkan Fakulty informatiky a poslanec Jiří Zlatuška navrhuje v zákoně o podpoře sportu znovu ten paragraf, který neprošel při schvalování novely vysokoškolského zákona, který by měl omezit možnosti pro takzvané létající profesory. Chce paragrafem změnit určitou část zákoníku práce tak, aby to skutečně bylo podmíněno souhlasem všech zaměstnavatelů tam, kde by měl ten dotyčný trvalý pracovní poměr. Chci se zeptat, jaké je stanovisko pana rektora eventuálně Univerzity Karlovy jako celku a jestli to budete podporovat, jaký k tomu máte vztah a názor na tuto záležitost. Děkuji. Tak já od Sergeje bych poprosil pana prorektora, já se budu věnovat Filozofické fakultě a novele. To je mimochodem hrozně zajímavý a skvělý projekt, který byste si chtěli s panem doktorem Matějkou popovídat, takže to bude zajímavý dávně na článek. On se zabývá něčím, co se jmenuje rational unattention, to znamená racionální nepozornost. Se vypadá legračně, ale je to velmi referovaná myšlenka. Těch informací pro nás je tolik, že prostě nestačíme zpracovávat a filtrujeme tak, že se zabýváme jenom některými. Proto neodpovídáme vlastně na podnět zvenčí racionální, což má velký vliv na takové věci, jako je cena akcí, která podléhá občas velmi iracionálním, záhadně iracionálním vlivům, které se ovšem dají matematicky modelovat na základě tohoto modelu, který přinesl pan kolega Matějka. Je to jednak zajímavý filozofický pohled na svět, ale současně tam mimořádně vyspělá matematika a matematické modely, které mají velmi praktický dopad od ceny nemovitostí přes cenu akcí až po politiku a řízení státu a vývoj politických nálad při hlasování. Ten člověk je vynikající, jsme velmi hrdí na to, že to možná máme a já se osobně velmi těším na jeho další výsledky. Zatím publikuje ve vynikajících amerických ekonomických časopisech pravidelně skvělé články, což je v tom bude určitě pokračovat. Tak co se týká Filozofické fakulty, tak je to fakulta, která zahrnuje celé spektrum oborů a pokud se budete dívat do různých hodnocení a rankingu a půjdeme do těch oborových statistik, tak zjistíme, že na Filozofické fakultě je řada oborů, které jsou jaksi hodnoceny z hlediska různých rankingů do těch nejlepších 100 nebo 150 oborů na světě.
Takže těch oborů je tam celá řada, které publikují velmi prestižní výsledky a já si dovolím zmínit tři okruhy, které jsou tam, bych řekl, velmi, nebo čtyři, velmi významné. Tak jedno je to oblast vlastně jazyků, ať je to japanologie, sinologie, arabistika, mongolistika a další tedy skupina. Pak je to obecně lingvistika, která je na Filozofické fakultě velmi silná. Další z těch oblastí jsou to dějiny umění, zejména dějiny, bych řekl, gotické umění, baroko, takové to klasické období a víte, že máme tady špičkové odborníky, tady sedí pan prorektor Reuth, přední odborník na oblast gotického umění. Víte, že naši kolegové publikovali v loňském roce a vydali jsme knihu Baroko v Čechách, jak si řekl, jedno z nejkomplexnějších děl, které vůbec vzniklo. Je to výsledek mnoha leté práce. A pak samozřejmě nezmínit náš egyptologický ústav, který, jak víte, v posledních letech má, je hodnocen top 5 výsledků vývoje objevů v archeologii celého světa. V loňském roce měli třetí příčku a první egyptologickou, protože jedno byly výzkumy ve Stonehenge, druhé místo byla stará sauna ve Finsku a třetí byla objev hrobky královny Chenuce v naší lokalitě v Abusíru. A jak jste mohli zaznamenat, před několika dny byly zveřejněny výsledky objevů z konce loňského roku, kdy kolegové objevili 4000 let starou egyptskou loď. Takže je to vlajková loď České republiky. Když jsem mluvil s panem egyptským velvyslancem, říká, že je to pro ně jaksi prioritní oblast vlastně spolupráce mezi Egyptem a Českou republikou a věřím, že ten výzkum, který zase stojí trošku mimo takové ty standardní projekty a programy podpory, že se nám ho podaří udržet a rozvíjet a věříme, že společně se státním představiteli se povede za několik let uspořádat v Praze velkou výstavu o Egyptě, nejen samozřejmě ze sbírek, které má náš ústav deponován v Egyptě, ale samozřejmě z Egyptského muzea v Káhiře a vedeme o tom jednání. Co se týká novely vysokoškolského zákona, tak je to samozřejmě téma velmi aktuální, protože po 8 letech a nevím, jestli těch ministrů bylo 8 nebo 9, protože ministr školství má, jak my říkáme, biologický poločas, ani ne rok, takže se povedl ten zákon z poslanecké sněmovny schválit. Je to změna toho zákona, já říkám evoluční, všichni chtí revoluce, a aby se kyvadlo zprava šlo doleva a zase pak extrémně doprava. Tenhle zákon, bych řekl, reflektuje změny, které se v vysokoškolském vzdělávání udály, působení třeba zahraničních poboček na území České republiky, co v roce 1998 nebylo vůbec aktuální téma. Zavádí a velmi precizně popisuje proces akreditace, vznik Národního akreditačního úřadu a následné normy. A jsou tam dvě otázky, které se velmi ve sněmovně při tom projednávání diskutovaly. Jedna je otázka, to, co navrhoval poslanec Zlatuška, takzvaní létající profesoři a podobně. Ten návrh ve sněmovně neprošel, vedla se o tom diskuse, jak to upravit. My ten návrh, který pan poslanec Zlatuška předložil, my se jim intenzivně zabýváme. Na jedné straně je třeba udělat to, aby se opravdu zabránilo tomu, že ten profesor bude jaksi na řadě míst fiktivně působit, ale musíme také hledět na to, aby jsme s vaničkou nevyvělili i dítě, což se stalo při jiném poslaneckém návrhu, o kterém se zmíním za chvíli. Protože tento návrh, tak jak je teď v tuto chvíli formulován, se týká i třeba dohod o provedení práce na posudek. Jo? Je zase určitým extenzivním uchopením toho, co je. To, takže aby jsme se nezavalili prací. Takže všem nám jde o to, aby ty vztahy byly korektní, aby byly regulované. Ta diskuze probíhá, jestli to může být v nařízení vlády nebo nějakým úpravou. Můžu říct, že se tomu budeme velmi intenzivně věnovat příští čtvrtek na plénu České konference
konference rektorů. Já v té věci jsem již s paní ministryní Valachovou jednal a budeme mít další schůzku, takže nám jde o to, aby se doopravdy tím zamezilo to, co nechceme, ale aby ten text nebyl extenzivní. A teď se dostanu k tomu jinému návrhu. Byla takzvaná diskuse o omezování práv fakult a děkanů a práv rektorů. Takže vznikl nakonec poslanecký návrh K1, který byl schválen částí koalice, zejména poslanci ANO a částí SODZDEM a opozicí, pana poslance Svobody, který říká, že pracovně právní vztahy jsou na fakultách a zodpovídají za ně fakulty. A je tam vložena další věc. Orgán fakulty tyto vztahy předem projedná s rektorem, anebo rektor a ten orgán fakulty, děkan, se domluví jinak. Pro vaši představu, projednání je určitým symbolem, že se k tomu musíte vyjádřit. Ta druhá strana to nemusí akceptovat, váš názor, ale znamená to, že to musíte vidět. My jsme si dělali analýzu, protože jsou to pracovně právní vztahy, to znamená všech. To znamená uklízečka, profesor, úprava úvazku z 01 na 02, prostě jaký dohoda o provedení práce. V tuto chvíli je to určitý objem zhruba 150 personálních spisů, které by v průměru měly doputovat do mé kanceláře denně. No? S tím, že na tom se někdo musí vyjádřit, protože víte, že pracovně právní vztahy jsou velmi citlivé téma, mě trošku zaskočilo, jestli to trošku lépe nenačetli třeba někteří poslanci ze sociální demokracie, protože je to velmi, velmi citlivé téma. Pracovně právním vztahům a jejich korektnímu vyřizování se u nás velmi pečlivě věnujeme, aby nikdo nebyl poškozován a podobně. To je jedna věc. Druhá věc, dohoda mezi rektorem a druhou stranou je jenom dohoda, která může s odchodem dotyčné osoby také skončit. Na druhé straně ten návrh, který byl původní, by zahrnoval projednání vlastně statutárním aktem, statutem univerzity. Zde také určitým způsobem chceme jednat, aby došlo ke korekci, protože se domníváme, že klíčové by mělo být lidé, kteří ovlivňují institucionální akreditaci dané instituce. To znamená, vysoká škola nese zodpovědnost za institucionální akreditaci na dané vysoké škole, jo, tedy rektor. Ale za personál, za pracovně právní vztah zodpovídá děkan na fakultě. Jo? Tak trošku cítíte takový jako malinký rozpor. Takže já nesu zodpovědnost za to, že institucionální akreditace je v pořádku, zejména samozřejmě stojí to na těch lidech, ale ty pracovně právní vztahy lidmi vykonává někdo jiný. Jo? Takže trošku mě to přijde nelogické a tady se jedná o třeba o vydefinování určité množiny lidí, které by měly být pod gestí rektora. Můžu vám říct, že žádný z rektorů nechce řešit běžné, standardní, rutinní, každodenní pracovně právní vztahy, které se odehrávají na fakultách. Jo. Bylo tam samozřejmě, říkám, toto jsou asi dva problémy, o kterých se v tuto chvíli diskutuje, jinak většinou věcí tam to bylo projednáno v konsenzu a ty věci byly schváleny. Jsou tam samozřejmě nějaké věci, které prošly, jako rozdělení kybernetiky a informatiky na dvě oblasti, no tak budiš, to se dá říct, že bude kybernetika jedna oblast, druhá informatika, ale to jsou detaily a říkám, toto jsou dva problémy, které vedeme jednání, aby se určitým způsobem dořešily, buď v tomto té legislativním procesu, anebo při otevření toho zákona o sportu, kde je otevřen vysokoškolský zákon. A budeme se tomu velmi intenzivně věnovat příští týden na České konferenci rektorů a věřím, že se tomu také bude věnovat Rada vysokých škol, která zasedá příští čtvrtek. Děkuju. Otázky ještě? Prosím. Dobrý den, Kramulová, Psychologie dnes. Já bych se ještě jako bývalá absolventka Filozofické fakulty chtěla vrátit k dotazu paní kolegyně. Když jste odpovídal na ty úspěšné oblasti vědy Filozofické fakulty, říkal jste 3-4 a nakonec, jestli si dobře počítám, jste jmenoval jazyky a dějiny umění. Můžete ještě přidat, prosím? Ne, tak to jste možná jako třeba, já jsem bral jeden balíček, to byly takové ty jazyky typu arabistika, sinologie, japanologie. Druhý můj balíček byla lingvistika,
jaksi jako ta obecná. Třetí balíček byly dějiny umění, čtvrtý balíček byla egyptologie a možná tady Martin Kovář, který je z Filozofické fakulty, mě ještě doplní, abych neukřivdil i další, protože tam samozřejmě řada dalších jaksi skvělých pracovišť, které Filozofická fakulta má, tak aby jsme neukřivdili. Tak kromě obecné lingvistiky je to třeba anglistika, kdybychom měli být konkrétní. Profesor Čermák, profesor Hilský. Profesor Hilský, to je jedno, na každém patře, kdybyste ho vzali, vynikající je fonetika třeba. Jo, fonetika, fonologie, vynikající. Ještě pan profesor Konvalinka. Já bych zase jako přírodě od 30. let je v Čechách světově proslovala matematická lingvistika, která tak profesionálně, jak na Filozofické fakultě, tak na Akademii věd, patří zase daleko do lidí české vědy obecně. A k tomu, co říkal pan rektor, my jsme jenom taková nedávný zážitek, my jsme tady měli na Filozofické fakultě přednášku mistra Ajojveje, proslaveného vědního umělce, který byl přijat paní děkankou Filozofické fakulty a byla tam paní profesor Kalomová, synoložka, a mistr Ajojvej si velmi pochvaloval její vynikající pekingský přízvuk, když to tady byla čínsky, tak říkala, že ta krásná čistá čínština už Číňany není slyšet. No. I tohle to jsou věci, které prokazují vynikající. Ale v zásadě určitě platí, že to, co jmenoval pan rektor, jsou ty vlajkové lodi FFUK. Tak, ještě otázka. Pokud ne, tak vám děkujeme, že jste přišli. Nabídněte si prosím občerstvení, máme čestná neformální diskusi. Ještě samozřejmě můžete oslovit jak pana rektora, tak pana prorektora Konvalinku. Jsme vám dali k dispozici. Děkuju a přeju vám hezký den.